Dobrý den, dámy a pánové, ráda bych se v tuto chvíli vyjádřila k aktuální mediální kauze a chtěla bych se omluvit všem novinářům, kteří mě do současné chvíle kontaktovali. Ano, vzala jsem si muže svého manžela, který v roce 2018 pozval na naši svatbu jako svědka svého kamaráda. Toho stejného pak přivedl i v roce 2020 na křest našeho syna. Až v polovině června tohoto roku jsem se z médií dozvěděla, že tento muž je zapleten do kauzy Dozimetr. To je, dámy a pánové, všechno, co jsem provedla. Od prvního dne opakuji, že to byl kamarád mého muže. Neřešila jsem s ním žádné pracovní věci. Vždy byl všude na pozvání mého manžela. A v době, kdy byl na naší svatbě a na našem křtu, jsem absolutně netušila a ani nemohla tušit, že ho jednou bude stíhat policie. S kauzou Dozimetr nemám absolutně nic společného. Vždycky jsem bojovala proti korupci, proti podvodům a všichni lidé, kteří je páchají, tak za to mají být patřičně potrestáni. Žádné šifrované telefony, žádné odposlechy, na rozdíl od organizovaného zločinu STAN a dalších politiků vládních stran, mám opravdu svědomí naprosto čisté. A to vám říkám jako politička, jako bývalá dlouholetá starostka, jako hejtmanka, jako šéfka Asociace krajů, jako šéfka Svazu měst a obcí, jako náměstkyně ministra vnitra, která má řádnou bezpečnostní prověrku. A můžete se zeptat mých spolupracovníků, jak jsem na těchto pozicích pracovala a jak jsem ke všem věcem přistupovala. Musím ale k vám v tuto chvíli promluvit i jako matka a jako žena. Mám dvouletého a 23letého syna. Mám rodinu. A to je pro mě nejdůležitější na světě. A tahle mediální štvanice od novinářů a vládních politiků mě neuvěřitelně zraňuje. Proto jsem došla k rozhodnutí, které sice není spravedlivé, ale zaslouží si ho moje rodina. Vedení hnutí jsem oznámila, že rezignuji na post místopředsedkyně sněmovny k 30.9., a věřím, že nebude problém najít kvalitní náhradu a chtěla bych vedení hnutí poděkovat za podporu, kterou jsem od nich vždycky měla. Děkuji vám. Děkuji a ještě předseda hnutí Andrej Babiš. Takže dámy a pánové, pravda a láska znovu nevítězí. A já bych rád poděkoval Janě Mračkové Vildumetzové za to, že je tu s náma. Je to skutečně statečná, poctivá, pracovitá žena a je mi velice líto, co se jí přihodilo. Ano. Ona se provinila tím, že se zamilovala do partnera, ale ne do politika. A já její rozhodnutí chápu a moc si toho vážím. Ale co je neuvěřitelné, že hlava organizovaného zločinu, mafián, ministr vnitra Rakušan, vyhrožuje. On vyhrožuje. Vyhrožuje silovým řešením, pan Rakušan. No to je, tady se píše, paní Rambolsková to píše, paní Vildumetzová sama neodstoupí, může přijít silové řešení, řekl Rakušan. A za co má ustavit? To je, ano,
Tato pětikoalice, tenhle polistopovatý kartel, který tady splundroval naši zemi a teďka se vrátil k moci, vyzývá k nové kultuře? Fajn. My jsme to udělali a já jsem strašně rád, že paní Mračková Vildumetzová to udělala. Bohužel, je v tom nevinně. Ona neseděla v žádném orgáně s organizovaným zločinem. Takže první, kdo by měl odstoupit? No přece pan Rakušan. Tady je jeho fotografie, hlubučkem. A kdo by měl ještě odstoupit? No paní Kovářová. Ta byla v představenstvu, po předsednictvu, nebo co to je. Polčák, Pospíšil, všichni by měli odstoupit. Oni byli součástí organizovaného zločinu a jsou součástí organizovaného zločinu. Takže kdo dovedl tuhle mafii do vlády? Kdo dovedl do vlády? Koho je to vláda? Mafiána Redla? A tahle drzost Rakušana? To je neuvěřitelná arogance. A v pondělí se dočká. Babiš bude před soudem. Tak doufám, že to všichni budou sledovat. A dozví se o tom, jak polistopadový kartel dostal Babiše před soud. Ale to není téma. Proč se pan Rakušan nestará o nelegální migraci? Říká, že ČR hranice zavřít nechce. Zvládl ukrajinskou krizi. A jak? Kolik zůstalo tady Ukrajinců? Kolik čerpají VZP a tak dále? Takže je to neuvěřitelná drzost, že tenhle člověk, který přivedl mafii do vlády a udělal z ní vlastně vládu mafiána Redla, protože pan premiér Fiala bez Rakušana, bez těch 34 podvodně vykroužkovaním získaných poslanců, nemá vládu. Pan Rakušan zdecimoval civilní rozvědku, protože si trval na tom, že chcel ředitele, který měl kontakty s Posvětím. Takže to je neuvěřitelné, že ještě on drze vyhrožuje. Ano. Paní Mračková byla neudělala nic. Byla svatba 2018. Ano. Nic. Nejsou žádné telefony, není nic. Takže pravda a láska nevítězí. No a samozřejmě tahle totálně asociální pětikoalice teď vyzývá a říká, že ji odvolají. Že ji odvolají. Ano. Tak fajn. Já jsem strašně rád, že, a bylo to těžké, i pro ní, i pro nás, že občané uvidí a porovnají to, co udělala paní Mračková Vildumetzová, že si vzala manžela a měla svatbu a přišel tam nějaký člověk, s kterým se nikde nesetkala na nějakých jednáních, nebo jak to dělali všichni, tyhle. Tedy založili organizovaný zločin STAN a vyloupili Zlínský kraj a vyšli loupit do Prahy. To je pravda, to je pravda. Takže pravda a láska nezvítězila a my samozřejmě nadále budeme mluvit o tom, že tahle vláda by měla co nejdřív skončit. Neudělala nic pro lidi, už to není o organizovaném zločinu STAN, je to o neschopnosti této vlády pomáhat českým občanům, na které kašle, stále něco slibuje. Pravá ruka neví, co dělá levá, pan Síkela něco povídá odpoledne, pan Fiala něco říká jiného. Ani neměli tiskovku po vládě. Pan Jurečka zase vysílal nějaké signály. Takže to je ta pravda, to je ta pravda. A bohužel tentokrát místo toho, aby rezignoval Rakušan, Polčák, Kovářová, místo ta byla spolu s těmi mafiány za jedným stolem, tak oni jsou v pohodě. A ještě nám drze vyhrožují. Tak to je neuvěřitelné a skandální a my zkrátka o tom budeme mluvit. Já chápu, že pětikolka má strašně moc příznivců mezi novináři, kterým pomohli vyhrát volby, ale občané nejsou hloupí. A určitě si udělají o tom svůj vlastní názor. Děkuji, já poprosím o vaše otázky, dotazy. Česká televize. Dobrý den, Vítězslav Komenda, Česká televize. Já bych měl prosím dotaz na paní Mračkovou Vildumetzovou. Že té rezignace, vy jste ji odmítala, tak co se dneškem změnilo, jestli to byla i reakce na zástupce pětikoalice, kteří vás vyzývali k odstoupení. Podle pana Jakuba jste nedokázala věrohodně vysvětlit ten vztah.
místa. A potom prosím, jestli budete kandidovat na vedení nějakého výboru. Prosím vás, paní Mračková vedoucí už to nebude komentovat. Já myslím, že jsme všechno řekli, co bylo potřeba. Tak jo? Potom poprosím ještě asi paní Schillerovou, jestli už máte kandidáta na pozici místopředsedy. Nemáme kandidáta. Tak nemáme. Další dotaz ještě Česká televize. Petr Hošek, Česká televize, já bych přece ještě doplnil pana kolegu Komendu. Chtěl jsem se zeptat, možná teda v vašem zastoupení paní Mračkové Vildumetzové, jestli bude kandidovat na nějaký, protože místopředseda sněmovny není v žádném výboru, tak do jakého výboru by se chtěla zapojit, případně jestli by chtěla vést nějaký výbor, protože určitě budete chtít využít jejího potenciálu, tak to je... Pane redaktore, novinářská otázka, tak jestli tady k tomu byste... Já vás mám rád a vy jste nejlepší ekonomický redaktor, kterého znám za svoje politické kariéry. Vy byste dělala skvělého ministra financí a ten zoufalec Stanjura, který stále vykáže, že nemá prachy, tak vy byste to zvládl levou zadní. Proč se mě nezeptáte na krizový plán pro Česko? Proč se ptáte na Mračkovou Vildumetzovou? To je statečná žena, která se postavila toho čelem, na rozdíl od těch mafiánů. Tak se mě zeptejte, co uděláme pro občany. Já se chci do jakého výboru, na to se vás tam samozřejmě neustále, ne. Ale teď se ptáme... My jsme to neřešili a já budu strašně rád, když vaše televize bude vysílat těch 28 našich bodů. Děkuji. Líbí se vám to, pane redaktore, ty naše body. Budete mít elektřinu za 1500, ne za 10 litrů.